Ahoj, já jsem Jirka a dneska pro vás mám zase video, ve kterém vám řeknu jeden svůj příběh ze soukromí. Tenhle příběh se stál pár let dozadu, když jsem ještě jezdíval na tábory se svým oddílem. A já jsem si na něj vzpomněl teď, ve chvíli, kdy vlastně oddíl, do kterého jsem chodil, slavil narozeniny. Na tyhle narozeniny jsem byl pozvaný i já. Bohužel se ve stejný den konal majáles a tak jsem se nemohl do Brna dostavit, abych to společně s kamarády oslavil. A proto jsem se rozhodl, že natočím tohle video, kde zazpomínám na můj zážitek z jednoho tábora a třeba to připomenu i ostatním kamarádům a třeba i pobavím, pokud se dívají na tohle video. Tyjo, dneska je venku úplně krásně. Nepůjdeme ven? Půjdeme? OK? OK, tady to bude asi lepší. Protože tenhle ten příběh se stal právě na jednom z táborů mýho oddílu, kterého jsem chodil asi 11 let. Dlouhá doba, říkáte si. Ale já jsem do tohle oddílu začal chodit někdy v první třídě a chodil jsem do něj až někam na střední, než jsem potom začal chodit na brigády a už jsem na to přestal mít čas. Každopádně, celý tenhle příběh se stal na mým už asi 9. táboře. Já jsem si od začátku, co jsem chodil do tohle oddílu, přál mít přezdívku, nebo alespoň dostat přezdívku, protože to bylo vždycky zvykem na táborech. Na každém táboře se rozdávaly přezdívky. Dostávali je vždycky ty nejšikovnější lidi z celého oddílu. No a já jsem si přál nějakou tu přezdívku dostat. A tak jsem všem vedoucím, kamarádům a ostatním lidem na táboře řekl, že bych taky chtěl přezdívku, ať mi taky nějakou dají. No a čekal jsem, až bude slavnostní oheň a budou se zase rozdávat ty přezdívky. Konečně nastal ten den, kdy se rozdávají přezdívky. A najednou mě přišli probudit vedoucí s tím, že si mám jít vybrat svoji přezdívku. Byl jsem nadšenej. Konečně si jdu vybrat svoji přezdívku. Jo! A tak jsem se vydal na takovou rituální cestu směrem k ohništi. Po cestě mi všichni říkali, konečně Jirko, tak konečně si jdeš pro svoji přezdívku, těšíš se. A já jasně, že se těším, to jsem vždycky chtěl mít svoji přezdívku. No až jsme došli k ohništi, kde mi všichni vedoucí předali 3 papírky. Na těchto papírcích byly napsané přezdívky, ze kterých jsem si měl jednu vybrat a tu hodit do ohniště a tím potvrdit a stvrdit to, že si mi tak bude od tohohle dne říkat. Pomalinku jsem začal rozbalovat ty 3 papírky. Když v tom jsem zjistil, že je na všech napsaný jméno Jirka. What? Všichni okolo se mi smáli, já naštvaný smuchlal jeden papírek a hodil jsem ho do ohně. Tím jsem stvrdil, že moje přezdívka je Jirka. Druhý den nástupu, když se vyhlašovaly přezdívky, se mi všichni smáli. A od té doby mi všichni říkali Jirko. Stejně tak, jako předtím, takže pro mě se absolutně nic nezměnilo. To je možná i důvod, proč se můj kanál jmenuje Jirka Král a nemám žádnou přezdívku. Tohle video bych chtěl věnovat všem báječným lidem, se kterými jsem strávil 11 neuvěřitelných let oddílu Severka. Díky moc za všechno, co děláte pro mě i děti, který teďka vychováváte a určitě se ještě uvidíme. Pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, můžete ho sdílet a nebo mě můžete třeba odebírat. Já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa. Mějte se hezky a ahojda! Stejně je to divný natáčet takhle na ulici. Ale člověk se na to rychle zvykne. A hlavně, je tady super světlo.